Urania uvádí seriál Autobusy v jednom kole. Jak přijel Arnoldův bratr Archie? V garážích v Chumlí byl zase jednou rušný den a všichni byli na cestách. Všichni, až na Arnolda. Co se děje? Už máš jet, Arnolde? Ach bože, já se dnes na to necítím, ta stará kola nechtěj poslouchat. A když už byly všechny ostatní autobusy v práci, pan Spektor se začal opravdu bát o svůj nejstarší autobus. Třeba se už nikdy nepostaví na kola. Musím si to dobře promyslet a musím s tím už něco udělat. Celý den sami myslel na svého starého přítele. Doufám, že Arnold není moc starý. A proto měl radost, když ho zase spatřil před sebou. Arnolde, počkej! A jmenuji se Archie, jsem bratr Arnolda a přijel jsem z města a převzal Arnoldovu trasu. Sami tomu nemohl uvěřit a spěchal domů, aby to řekl ostatním. Už to víte, Arnold tu má bratra, jmenuje se Archie. Vypadá přesně jako on a převzal jeho trasu. Ano, už to víme. Jo, víme to, všichni to víme. A za rohem vykukoval Arnold, který z toho neměl žádnou radost. Koukněte se na něj, jak se předvádí, jako kdyby tu snad byl doma. Doufám, že tu moc dlouho nezůstane. Jen tak dál, Archie, a budeš tu moc zůstat na pořád. To bych rád. Celý den jezdil Archie po městě a s každým se přáteli. Zdravím, Stefany. Dobré ráno, Archie. Hej, šlápni na to, Rogere. Šťastnou cestu, Archie. A večer už byl Archie jako jeden z rodin. Tak krásně jako si ty. A ty jeden lichotník. Ujuk. Tak tedy, přátelé, kde mohu na noc zaparkovat, co? No tady, Archie. Postav se vedle mě, jestli chceš, Archie. A tady je taky místo, kamaráde. Ten se rychle zkamarádil. Nevadí, když se postavím vedle tebe, Arnie. Ne, mladíku, budu tu rád s tebou. Archie si vážně skvělý autobus. Je vidět, že jsi mladší. Neboj se, Arnolde, něco už vymyslíme. A taky to hned příští ráno vymysleli. No a co, přátelé, kdo dneska vyjede jako první? Arnold? No, to je překvapení. A než mohl pan Spektor ještě něco říci, Arnold byl fuč. Prima, jeď, Arnolde, jeď. Lituji, Archie, když je Arnold na trase, tak pro tebe dnes nic nemám. Pro mě nic? No to se na to podíváme. Jo, myslel jsi, že bude jezdit mou trasu, co? No to se na to podíváme. A po celý zbytek dne pak spolu Arnold a Archie v ulicích Chumlí soupeřili. Jsem mladší a proto rychlejší. Až se ty závory zvednou, tak ti dám na frak. A jedem! Ho-ho! Na mě si nepřijdeš, Archie. Já ti... Mě nevyděsíš, ne, ty ne, tak co? Vyhrávám! Že jsi starý, mě to vůbec nebolí, víš? Jo, ale stejně tě předjedu. Nepředjedeš. Předjedu, uvidíš. V garáži zatím všichni netrpělivě čekali, až se ty dva autobusy vrátí. Pane bože, koukněte se, jak vypadá. Co se ti stalo, Arnolde? Jsi v pořádku, brachu. Absolutně. To Archie potřebuje trochu pomoct, víte? Nesahejte na mě, ano. Ach jo. S městem je pro tebe konec, Archie. To pro tebe není. U nás jezdit nemůžeš. Hej, starý dobrý Arnold. Cože? V českém znění. Libor Terš, Tomáš Juříčka a Marcel Vašinka. Překlad Petr Kubánek, zvuk Ludě Gensl, dialogy a režie českého znění Miroslav Walter. Vyrobilo BZ Studio 2004.
trying to get